Obyvatel Juliánova, Židenic, Vinohrad a Líšně dlouhodobě trápí obtěžující zápach. Obtížného zápachu jsem si začala všímat cirka před 2 lety. Frekvence se zintenzivněla na jaře a zápach byl také intenzivnější a velmi obtěžující. Ten problém už je dlouhodobý, určitě jsem to zaznamenal, je to víc než 3 a půl roku. Je to zhruba tak 3 až 4 roky zpět, kdy to bylo méně intenzivní, méně časté, ale v pozdější době to bylo častěji 3 až 4krát týdně. A dělo se to třeba v nějakou konkrétní hodinu, třeba v podvečer nebo z rána? Já zápach pociťuji většinou večer, dá se říct o té 8 hodině, nejvíce intenzivní je to kolem 10. až 12. hodiny večer. Sídliště Juliánov patří pod městskou část Brno-Židenice. Nás samozřejmě zajímal také názor pana starosty. Já sám bydlím ve východní části Židenic, takže jsem ten zápach zaznamenal. I jsem se pokoušel vyhledat jeho zdroj, takže jsem zjistil, že to v podstatě je nejpatrnější na východní straně Bílé hory. Zaznamenal jsem ho vždycky v pozdních odpoledních až brzkých večerních hodinách. Je to zápach, který připomíná pálení umělé hmoty nebo něčeho podobného. Je to takový zvláštní nasládlý zápach. Jak byste ten zápach popsala? Zápach je velice těžký, takový chemický, způsobuje mě konkrétně to bolest hlavy, štípání očí a bolest v nose. Jedná se jenom o zápach, nebo je tam třeba obtěžující nějaké třeba štípání do očí nebo podobně? Zápach se projevuje, že je štiplavý, dráždí sliznice a mě osobně vyvolává bolest hlavy. Já jsem původně z vesnice a tam se stávávalo, že během zimy lidé doma zatopili grečím a když topili botama a gumama, tak to byl velmi podobný takový nádech, jo, nebo smrad. Teda, když to takže je takový typický jakože chemický. Ano, přesně tak. No. Pokud by se zjistilo a dokázalo, že třeba konkrétní zápach pochází z konkrétní firmy, z konkrétní uvozovka fabriky. Mohlo by se postupovat tak, že se nastaví nové emisní limity, do kterých se lidově řečeno započítají i takzvané zápachové limity nebo limity zápachových emisí. V tom případě by ta konkrétní firma, bavíme se hypoteticky, dostala nařízeno zkrátka, že tyto limity nesmí překračovat, že ten zápach nesmí být tak intenzivní. Ale to se bavíme o hypotetické situaci, opět opakuji, že je velmi složité dokázat, odkud ten zápach vůbec pochází. Z České inspekce životního prostředí mám písemnou formou i potvrzeno, že by se mělo jednat o zápach ze slévárny Hojniš. Nejdříve se lidé domnívali, že jde zápach ze spalovny, ale pan místostarosta Kunc řekl, že zápach se šíří ze slévárny Hojniš. Že se jedná o ten problém pravděpodobně ze slévárnou Hojniš, jsem se dozvěděl ze stránek fóra židenického, kde vlastně jsem nebyl první, kdo si na toto stěžoval. A tam teda byl daný odkaz, že už se řízení projednávalo už v roce 2018 a že to je všechno v řešení. Zazněla velmi vážná obvinění, že zdrojem zápachu je slévárna Hojniš. My jsme jí pochopitelně nabídli prostor k vyjádření se na kameru. Dobrý den, u telefonu Klepárníková, slévárna Hojniš. Paní Pánková, já se omlouvám, vy jste mi před chvílí volala. Ano, já jsem vám volala, abychom si domluvili tu schůzku, kdyby bylo oficiálně vyjádření slévárny Hojniš. Můžeme to udělat prosím v pátek, protože ve čtvrtek pan Hojniš nebude u toho, takže v pátek řekněme v 11 hodin. Ale já vás ještě moc prosím, my ještě kolem toho budeme mít dneska nějaké krátké sezení. Kdyby náhodou byla nějaká změna, tak si dovolím vám zavolat a opravit to, jo? A změna nastala. Do redakce Brno TV přišel e-mail, že vedení společnosti Hojniš nově rozhodlo, že ji ve styku s veřejností bude zastupovat tiskový mluvčí, kterého právě hledají. Já jsem z agentury a volám kvůli slévárně Hojniš,
Na mě se obrátila slévárna s tím, že hledají tiskového mluvčího a vypadá to, že to budu já. Každopádně vím o tom zítřku a chtěla jsem se zeptat, co byste všechno potřebovala. Já teda nevím přesně, ještě jsme se nedohodli, kdy já začnu pro ně pracovat, ano, ale aspoň, abych teda nějakou maximální součinnost vyvinula, doporučila jim, co by bylo. My jsme měli dohodnuto natáčení v 11 hodin, protože máme tam poměrně nabitý program, to znamená nejlépe, nejlépe, abych tu hodinu měnila, případně můžeme to posunout ještě o kousek dál. Víte co, paní šéfredaktorko, tam ale není teďka, kdo by se k tomu vyjádřil, jo? Tam nikdo není. Já to chápu, ale to je problém slévárny Hojniš, protože já jako nemůžu, i kdyby mi poslali odpovědi na ty otázky, které jsem poslala, tak nemůžu a nechci a nebudu odpovídat číst prohlášení fabriky, která je nějakým způsobem osočovaná občany. Paní asistentka jednatele Hojniše měla na to týden. Paní Klepárníková na to měla týden. No teda nevím v tuhle chvíli, jak vám pomoct, protože ještě oficiálně... Pardon, tady nejde o to, jak mě pomoct. Plně jednoduše řeknu, že se slévárna odmítla na kamenu vyjádřit. Pokud byste to stíhala nějak odpovědět na kameru, tak samozřejmě jsme připraveni ještě a budeme rádi, no, klidně do těch 14 hodin zítřka. Můžeme se domluvit a kdykoliv mi můžete zavolat a domluvíme se. Paní Svobodová, možná budoucí tisková mluvčí společnosti Hojniš, se nám už neozvala. Já mám informace o provozovně z roku 2018 Českého hydrometeorologického ústavu, kde je přehled vyjmenovaných zdrojů vlastně znečištění a krom jiného je tady i aplikace nátěrových hmot, včetně kataforetického nanášení, a kde vlastně 0,6 tun za rok nebo větší by vyprojektovali organické rozpouštědla. To znamená zdroj jakoby lakovna. Jakoby něco, já si to představuju jako lakovnu, nedokážu si představit, jak ten provoz vypadá, ale je to aplikace nátěrových hmot a určitě tedy ta organická rozpouštědla tam produkují. Byla provedena kontrola ve slévárně Hojniš, kde byla údajně zamlčena část výrobny. Má se jednat o nějaké výduchy, ze kterých se má zápach linou. Řešení je takové, že jsem se spojila s ostatními lidmi z jiných městských částí, jako je Líšeň a Vinohrady. Spolu jsme tuto situaci konzultovali, kontaktovali jsme životní prostředí a magistrát města Brna. Jako musím říct, že tento typ staveb nespadá do kompetence magistrátu města Brna, protože se řadí pod zákon 76/2002 sbírky o integrované prevenci a omezování znečišťování. To samotné integrované povolení pak bylo vydáno na konci roku 2005 Jihomoravským krajem, nabylo právní moci v prosinci tohoto roku a jak už jsem říkal, magistrát města Brna není kompetentní vlastně vydávat v této věci jakákoliv rozhodnutí. Kdo konkrétně se v této věci angažoval, co se týká úředníků? Ohledně úředníků nejdříve jsem mluvila s paní Auerovou z městské části Brno-Vinohrady. Ta mě odkázala na pana Kronoverta z magistrátu a nakonec jsem skončila u pana Šaňka na krajském úřadě Jihomoravského kraje z odboru životního prostředí, který v současné době prý s Českou inspekcí životního prostředí to bude řešit. Má městská část Brno-Židenice nějaké, když to řeknu, páky nebo pravomoci něco s tímto udělat? Tak my můžeme iniciovat jednání příslušných orgánů státní správy, v tomto případě je to odbor životního prostředí na krajském úřadu, který si myslím, že je k tomu příslušný. Nicméně ten předpokládaný zdroj zápachu je mimo území Židenic a je to i mimo pravomoce obce. Já jsem začal nejdříve znášet dotazy na městskou část Židenic, tam jsem byl teda odkázán na to, že tu záležitost řeší odbor životního prostředí. Tak jsem se teda obrátil na odbor životního prostředí Jihomoravského kraje, mám pocit, že to byl. Dostal jsem samozřejmě takovou univerzální odpověď, že teda problém se řeší. A to bylo v loni nebo už předloni? To bude asi určitě 2 roky minimálně, no. Čekal jsem na nějaké vyjádření, občas jsem se zeptal, většinou jsem dostal zase stejné odezvy, teda že situace se řeší, ale zatím se nevyřešilo nic.
Ve facebookové skupině Julianův Brno existuje dokonce dotazník. Ano, existuje dotazník, máme z životního prostředí, kde byl vypracován. Je tam možné vypsat údaje nebo vyplnit údaje, typ zápachu, v jakých hodinách se zápach objevuje. Tento dotazník se poté odesílá do rukou pana Šaňka z životního prostředí, který tyto data zpracovává, aby mohl určit, z jaké části výroby zápach pochází. Někteří respondenti, kteří nám promluvili na kameru, chtěli skrýt svoji identitu. Myslíte, že je to důvodné mít obavy? Tak to si myslím, že není v současné době určený potřeba skrývat svou identitu, zvlášť tady v něčem takovémhle, kdy si můžeme všichni celkem svobodně vyjádřit názor k čemukoliv, co nás trápí. A životní prostředí, to si myslím, že už vůbec není důvod skrývat svou identitu. Byste si nepřála zveřejnit svoji identitu, z jakého důvodu? Ano, nepřála jsem si, a je to z důvodu toho, že jsem se dozvěděla o člověku, který ve slévárně pracoval. Ve chvíli, kdy se začal vyptávat na nějaké informace, tento člověk byl údajně vyhozen, tak stejně jsem slyšela, že jsou tam zaměstnány pouze lidé z východu. Mám z toho takový zvláštní pocit, co mám informace, jak z životního prostředí, tak z magistrátu. Ta komunikace už není tak dobrá, takže obávám se a nerada bych, aby se něco stalo. Abyste byla v nějakých osobních potížích. Ano. Každopádně to bydlení není úplně jednoduchý v okamžiku, kdy prostě ten zápach je cítit a prostě nedá se vyvětrat, nebo jo, je tam prostě problém cokoliv vylíst ven. Bývají dny, kdy je to opravdu velmi intenzivní a ten zápach je velký. No. Krajský úřad v uplynulých dnech prováděl další měření emisí, zvažuje v současné době, že skutečně zapojí i takzvané zápachové emise mezi ty kontrolované emise, což nebývá běžným standardem, ale legislativa to umožňuje. Nicméně musíme si uvědomit, že to je pro úředníky, popřípadě pro Českou inspekci životního prostředí a další dotčené úřady, velmi nelehký úkol, protože zápach je velmi subjektivní, velmi těžko se jeho intenzita měří a hlavně velmi těžko se prokazuje, kdo je jeho původcem. Mimochodem 16. března před pár dny bylo při jedné takové kontrole zjištěno, že v tom areálu nebo v té lokalitě bylo nelegální spalování odpadu, což je dále řešeno přes Českou inspekci životního prostředí. Může to být jeden z dalších zdrojů potenciálního zápachu. Od respondentů mám informaci, že zápach byl cítit naposledy před týdnem. Pokud jsme přípravou a natáčením této reportáže pomohli trochu rozvířit a vyčistit vzduch, já pevně věřím, že to nebude jen na chvíli. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.